Zdravím všechny posluchače, já jsem Honza. A já jsem Oksana. Vítáme vás u našeho prvního dílu podcastu o češtině pro cizince. Tak Honzo, o čem si dneska budeme povídat? Dnešní téma je podle mě hodně zajímavé. Budeme mluvit o tom, jak se žije ve městě a jak zase na vesnici. Třeba já jsem typický kluk z města. Narodil jsem se v Brně a život ve velkoměstě prostě miluju. No, já to mám úplně naopak. Pocházím z malé vesnice na západě Ukrajiny, žila jsem tam od malička a neumím si představit, že bych bydlela ve velkém městě. V dospělosti jsem se přestěhovala, ale zase do malé vesnice, asi 150 kilometrů od Prahy. Mám ráda klid, ticho, přírodu a hlavně prostor kolem sebe. A tohle všechno tady mám. Někdy říkám, že lidé z vesnice a lidé z města žijí úplně jiné životy. Já třeba vstanu, dám si snídani, nachystám se, půjdu na zastávku a za 10 minut jsem v práci. Všechno mám blízko. Obchody, lékaře, restaurace, MHD, všechno. A večer můžu jít na koncert, do kina, do hospody nebo jen tak do města. Pořád se něco děje a to mě baví. Moje životní tempo je určitě pomalejší a klidnější. Ráno otevřu okno a slyším ptáky. Místo aut a rušné ulice vidím stromy, louku a naši zahradu. Do práce jezdím autem asi 20 minut. Ale to mě baví. Ta cesta vede přes les, kolem polí a když řídím, ráda si poslechnu rádio nebo nějaký psychologický podcast. Takže ten čas strašně rychle uteče. To je hezké. Já to mám obráceně. Když jedu mimo Brno, přijde mi, že všechno trvá hrozně dlouho. Líbí se mi, že mám spoustu možností a můžu být spontánní. Potřebuju něco koupit? Do pár minut to mám. Chci něco speciálního? Není problém. V Brně najdu vše, co potřebuju. No jo, jenže v Brně je všechno dražší, ne? Nájem, jídlo, služby. A když má člověk hodně možností, má tendenci zbytečně utrácet. Třeba já si všechny výdaje plánuju a mám finance pod kontrolou. Sice mám dům a proto mám vyšší náklady na energie a topení, ale nedá se to srovnat s cenou nájemného v centru Brna nebo Prahy. To jo, to uznávám. Nájem je teď fakt pálka. Ceny se hodně vyšplhaly nahoru. Pronajímám si malý byt 2+ KK a platím 20 000 korun. Moc prostoru nemám, ale zas všechno, co potřebuju, mám pár kroků od domu. A navíc já nejsem doma moc často. Pracuju, studuju, potkávám se s lidmi, chodím na různé akce, randím. Potřebuju spíš místo na přespání než domov. To já jsem přesný opak. Já si domov užívám. V létě trávím skoro celý den venku. Ráno zaliju záhony, pak si dám kafe na terase, občas něco upeču, přijedou kamarádky na koláč, probereme nějaké novinky, děti běhají po zahradě, pes si hraje s míčkem. Víš, to jsou takové obyčejné, ale pro mě krásné okamžiky. Já mám kamarádku, která se přestěhovala z Prahy na vesnici a říká, že tam má poprvé pocit, že opravdu žije. Že má čas přemýšlet a zastavit se, že nemusí pořád spěchat. Ale mně by asi chyběl ten ruch. Miluju, když jdu večer po městě, vidím světla, lidi na ulicích, slyším hudbu a hlasitý smích. Mám pocit, že jsem součástí něčeho živého. Má to své kouzlo. Když jedu do velkého města, vždycky mě fascinuje, kolik je tam lidí, kaváren a obchodu. Ale po 2 dnech už se těším zpátky domů. A co třeba doprava? Ty máš auto, že? Ano, bez auta to nejde. Autobus jede 3krát denně a večer nic. Takže auto je nutnost. Vozím děti do školy, na kroužky, jezdím na nákup, ale já řídím ráda. Ta volnost, že můžu jet kam chci a kdy chci, že nejsem závislá na jízdním řádu.
to mám ráda. Já auto nemám a ani mi nechybí. Všude se dostanu MHD. A když potřebuju jet dál, půjčím si auto nebo jedu vlakem. Ale chápu, že na vesnici to bez auta prostě nejde. Aspoň, že se u nás nečeká v kolonách, nejsou zácpy. A parkování, to je pohoda. Každý má místo u domu. Když jedu do města, to je úplné peklo. Parkovací zóny, plno aut, drahé parkovné. No, parkování v Brně je fakt katastrofa. Pojďme změnit téma. A co kulturní život? Nechybí ti divadlo, koncerty, výstavy? Já si hrozně užívám, že si můžu po práci bez problému zajít do galerie nebo do kina. Pořád se něco děje. I na vesnici se dá žít kulturně. Samozřejmě ne v takovém měřítku jako ve městě, ale máme třeba malý spolek, který pořádá letní kino, koncerty nebo trhy. Lidi se tam znají, povídají si, pomáhají si. Je to takové víc osobní, víc komunitní. To se mi líbí. Tady to takhle nemáme, přijde mi, že každý si žije ve své bublině. Já třeba vůbec neznám ani sousedy v domě. To je škoda. U nás se známe všichni. Když někomu něco chybí, třeba vajíčka nebo cukr, prostě zazvoníš u sousedky. Nebo když se něco pokazí, někdo přijde pomoct. Tenhle pocit komunity by mi ve městě chyběl. Já mám pocit, že v Brně je víc svobody, ale míň hlubších vztahů. Na vesnici je možná víc vztahů, ale taky všichni všechno vědí. Lidi si nejenom pomáhají, ale se i navzájem pomlouvají, závidí si. To máš pravdu. Na vesnici nic neutajíš. Když někdo koupí nové auto, ví to druhý den celá ulice. Nebo když se Maruška pohádá s Honzou, taky se o tom hned mluví. Ale já už jsem si zvykla. Patří to k tomu. A co práce? Máš pocit, že je na vesnici těžší si najít práci? Záleží na oboru. Já mám štěstí, že dělám částečně z domu. Ale jinak většina lidí od nás dojíždí do města, do fabrik, chlapi jezdí s kamionem. Na vesnici prostě není tolik pracovních míst. Na druhou stranu, po covidu je to trochu lepší. Hodně lidí může pracovat online. A co děláš po práci? Jak odpočíváš? Když mám těžší den, tak se půjdu projít do lesa nebo kolem rybníka. To je moje terapie. Tak si nejlépe vyčistím hlavu a odpočinu si. A co ty? Já miluju, když si můžu po práci zajít s kamarády na pivo nebo na večeři. Každý máme ten odpočinek jiný. Souhlasím. Ty dobíš energii mezi lidmi a já v tichu. Uvažoval jsi o tom, že by ses někdy přestěhoval na venkov? Možná jednou, ale zatím zůstávám v Brně. I když je drahé, hlučné a trochu chaotické, ale zároveň je krásné, praktické a plné možností. Je to moje město. A co ty, Oksano? A já zůstanu na vesnici. I když musím topit dřevem, odhrnovat sníh a sekat trávu, mám ten pocit domova. A to je pro mě nejdůležitější. Tak to vidíte, milí posluchači. Každé místo má svoje pro a proti. Město je živé, ale rušné. Vesnice je klidná, ale pro někoho je tam nuda. Důležité je najít místo, kde se člověk cítí dobře. Přesně tak. Obojí má své kouzlo, ale každý jsme jiný a máme různé potřeby, vnímání a sny. Tak jo, Oksano, moc ti děkuju za krásný rozhovor, myslím, že se nám povedl. A vy posluchači nám napište, kde se vám žije líp, ve městě nebo na vesnici. Mějte se krásně, užívejte si svůj domov, ať je kdekoliv. Ale hlavně, ať je vám v něm dobře. Díky, že jste s námi byli a těšíme se zase příště. Ahoj. Ahoj.